Otrokovice získali za poslední 4 roky přes 200 milionů korun na dotacích. Teplárna Otrokovice se chystá na novou sezonu, bude testovat kotle. A Panteři úspěšně zahájili sezonu, když rozdrtili brněnské Bulldogy. Dobrý den, vítejte u zpravodajství televize Otrokovice. Přes 207 milionů korun se podařilo v uplynulých 4 letech získat Otrokovicím ze státních a evropských fondů. V průběhu tohoto období se finanční prostředky využily na rekonstrukce a zateplování městských budov, na sociální a školské projekty nebo například na budoucí rekonstrukci mostu. Čerpání dotací závisí na mnoha okolnostech. První záležitost, která je hodně důležitá, to je druh dotací a z jakých fondů je poskytována. Rovněž je nutné vyhodnotit, zda máme dostatek finančních prostředků na dofinancování samotného projektu. V neposlední řadě je nutné se zamyslet, zda jsou případné projekty smysluplné, budou v praxi využitelné a nevyhodíme spoustu peněz jen proto, abychom mohli říct, že čerpáme peníze ze státních či evropských fondů. Ve volebních obdobích 2010 a 2014 jsme měli štěstí, že byly vypsány dotace na tvrdé projekty, jako je například budování cyklostezek, chodníků, budování nových sportovišť a tak dále. Využili jsme jich velké množství, vybudovala se spousta nového, ale zároveň to sebou přineslo velké zadlužení městské pokladny. Proto jsme se i hned na začátku nového volebního období roku 2015 až 2018 zaměřili na splácení tohoto dluhu. Díky řadě opatření se nám ho nakonec podařilo snížit o více než 100 milionů korun. Přesto jsme nyní v získávání dotací úspěšnější než v minulém volebním období. Z dotačních fondů se nám podařilo získat více než 207 milionů korun. V tomto období byly vypsány dotace spíše na měkké projekty, tedy na sociální či školské. V roce 2017 a 2018 jsme byli velmi úspěšní v získávání dotací i na investiční akce a finanční prostředky jsme využili zejména na udržování stávajících městských budov. Celostátní potravinová sbírka, která se uplynulou sobotu uskutečnila také v Otrokovicích, byla velmi úspěšná. Jen v našem městě se díky desítkám dárců podařilo získat téměř tuny potravin pro potřebné. Akci tentokrát zaštiťovala Charita svaté Anežky. Letos se jednalo o první ročník, spolupracovali jsme s Kauflandem tady v Otrokovicích. Hodnotíme pozitivně, samozřejmě chceme poděkovat všem, kteří nám přispěli. Co se tak nejvíce vybíralo, jednalo se hlavně o trvanlivé potraviny, nejvíce těstoviny, konzervy, rýže. A co se bude dít s potravinami? Takže my už jakoby dlouhodobě spolupracujeme s potravinovou bankou tady, co má sídlo v Otrokovicích, a potraviny budeme rozdávat na základě sociálního šetření ve službách, především teda sociálních službách prevence, jako jsou azylové domy, sociální služby pro rodiny s dětmi a podobně. Není to jediná akce, kterou Charita svaté Anežky pořádá v Otrokovicích, co nás čeká na podzim? Takže chystáme ještě den otevřených dveří, jako každý rok. Tentokrát proběhne 11. října. Vlastně kdo bude mít zájem, může navštívit všechny služby, které poskytujeme, především služby pro seniory a služby pro rodiny s dětmi a lidi v nouzi. A vlastně vysvětlíme, jak služby fungují a můžou se i poptat jednotlivých pracovníků, co by chtěli vědět. Teplárna Otrokovice se pomalu, ale jistě chystá na novou topnou sezonu. Přestože ještě venku panuje čisté léto, pracovníci teplárny musí testovat kotle na ostrý provoz. A s tím jsou spojené taky určité hlukové projevy. Teplárna jako každý rok tak prázdniny využívá jednak ke každoroční odstávce. Na přelomu července a srpna jsme měli odstávku, kdy jsme prováděli pravidelné revize a takové ty běžné údržby a kontrolu zařízení tak, aby bylo připraveno zase na topnou sezonu. No a kromě toho, tak probíhají u nás velké investiční akce, zahájili jsme ekologická opatření, to znamená, provádíme denitrifikaci na kotli K4 a provádíme rekonstrukci našeho odsyřovacího zařízení. A zároveň jsme také podepsali smlouvu s dodavateli na výstavbu nového plynového kotle
tudíž v podstatě od konce srpna probíhají zatím přípravné práce, demoliční práce v místě, kde ten kotel bude stát. My jsme povinni podle evropské směrnice o průmyslových emisích do poloviny roku 2020 snížit svoje emise, co se týče oxidu dusíku, tak zhruba na polovinu, a co se týče oxidu síry, tak zhruba na 20% současných vypouštěných emisí. A proto také tyto opatření vlastně děláme. Harmonogram těch prací je nastaven tak, že v současné době kotel K4, který právě probíhá tou denitrifikací, tak už má po tlakových zkouškách. Budeme skoro okolností příští týden provádět takzvané profuky, což je technologická operace, která znamená ujištění, že uvnitř kotle v těch trubkách nezůstalo nic, co tam nepatří, ať už okuje od svařování, zapomenutá elektroda svařečů a podobně. Což teda bohužel znamená i to, že budeme, řekněme, trochu hluční, byť to samozřejmě je proces, který je tlumen pojišťovacími a ventily a tlumiči hluku, tak přeci jenom asi obyvatelé Otrokovic a blízkého okolí zaznamenají zvýšený hluk. A bude to určitě přes den, protože v noci by to bylo výrazně víc slyšet než ve dne. A bude to probíhat v dopoledních hodinách většinou. Jednotky profesionálních i dobrovolných hasičů vyjeli v úterý odpoledne k hlášenému požáru v průmyslovém areálu Toma. Tentokrát šlo naštěstí pouze o planý poplach, ale i tento výjezd potvrdil, že při ostrém zásahu jsou hasiči na místě do několika minut. A to doslova téměř všechny jednotky integrovaného záchranného systému. Během chvilky se u jedné z budov shromáždili jednotky hasičů, státní a městská policie a na místo dorazili i zástupci radnice. Naštěstí hasiči zjistili, že šlo pouze o podezření z požáru v jednom ze skladů obchodní společnosti. Po důkladné kontrole se tak mohli všichni odebrat zpět na svá pohotovostní stanoviště. Polovina září je již tradičně ve znamení Evropského týdne mobility. Stejně jako v minulých letech připravilo město Otrokovice spolu s Domem dětí a mládeže Sluníčko a dalšími organizacemi pestrý program pro školáky i širokou veřejnost. A tak všichni jen čekají, zdali se oproti loňsku vydaří počasí, protože většina akcí se koná pod širou oblohou. V rámci Evropského týdne mobility, který probíhá od 16. do 22. září, budou dopoledne akce určeny pro základní školy, mateřské školky a odpolední akce jsou určené pro veřejnost. Připravujeme tyto akce ve spolupráci nejen město Otrokovice, ale i Dům dětí a mládeže Sluníčko, takže obě dvě tyto organizace se podílí na harmonogramu akcí v průběhu celého týdne. Akce jsou určeny pro všechny věkové skupiny, není to soustředěné jenom pro, řekněme, malé děti, ale bude to pro rodiče, bude to pro dospělé. Myslím si, že program je bohatý. 22. září, na který připadá Den bez aut v rámci Evropského týdne mobility, je připraven program v parku před poliklinikou, takzvaný Den bez aut. Budou tam různé úkoly, tak aby jsme naplnili i ten účel letošního Evropského týdne mobility a tím je kombinuj a jeď. Takže do práce, do školy kombinujme různé způsoby dopravy, naučme se to, využívejme i jiné prostředky dopravní, než jenom to auto. Město se k tomu jako každý rok připojuje, snahou je dostat lidi z aut na kola, aby chodili pěšky, využívali městskou hromadnou dopravu. Město Otrokovice k tomu připravilo samozřejmě spoustu akcí, jako výšky na kole, besra se seniory, dětská policie pro malé děti, aby se poznali, jak se mají chovat na silnici. A samozřejmě v pátek 21.9. je městská hromadná doprava zdarma, takže všichni občané, co budou chtít využít auto, ať jedou autobusy, trolejbusy. Otrokovice mají dalšího sportovního mistra světa. K držitelům tohoto titulu se připojil junior Radim Hladík, který si zlatý kov vydobil na mistrovství světa ve veslování. Úspěšného reprezentanta přijal i starosta města a předal mu pamětní medaili.
teď pojďte tlačit české reprezentanty, protože tohle to jsou poslední desítky metrů. Česká republika sahá po první medaili na juniorské mistrovství světa a ta medaile je velmi blízko k tomu, aby byla zlatá. Česká posádka jede pro titul mistrů světa v Račicích pro rok 2018 a teď už je to realita. Česká posádka, která je zlatou medailovou posádkou v letošní sezóně, zvládli to parťáci Václav Baldrián, Tomáš Šišma, Radim Hladík a Marek Řehořek. Tak o startu jsme vlastně se nějak dostali do vedení, které jsme si postupně asi do kilometru pořád navyšovali. Pak nás začaly asi 500 metrů před cílem dohánět ostatní posádky z Německa a z Británie, ale ten náskok se nám podařilo dovést vlastně až do cíle. Radima Hladíka vlastně po relativně krátké době jsme přivítali znovu u pana starosty s tím, že poprvní tady byl jako čerstvý mistr Evropy a vzhledem k tomu, že následoval mistrovství světa a on se umístil na prvním místě, tak jsem mu pozval znovu, protože mistra světa tady tak často nemýváme, tak jsem mu poděkoval za vzornou reprezentaci nejenom České republiky, ale také města Otrokovice a vlastně té veselské práce trenérů, která je na vynikající úrovni a musím říct si, že toto není jakoby ojedinělý případ, kdy nesnad, že by ty výsledky byly takto špičkové, ale máme tam také mistry republiky a je to vidět, prostě je tam skvělá práce trenérek a ty výsledky jsou prostě vidět, takže jsem moc rád, že máme tady také maminku, která je pyšná na svého syna plným právem a máme velkou radost, že se sportu v Otrokovicích daří. Otrokovičtí panteři vstoupili do nové sezony výrazným úspěchem. V nové sportovní hale si hladce poradili s brněnskými buldoky, které rozsápaly rozdílem třídy, 11-3. Domácí Lukáš Pešat se navíc blízkl prvním extraligovým hetrikem. Myslím si, že tak první zápas byl vydařený po všech stránkách, jak výsledkově, výkonově, tak jsem strašně rád, že si diváci našli tady cestu i do nové haly a utvořili tady atmosféru, která se přiblížila té na Štěrkovišti. Tak příprava probíhala standardně už jako kdyby od konce května, kdy kluci začali letní přípravu, potom se v průběhu letních prázdnin přesunuli do haly a v kombinaci s tréninkama venku a tady na nové hale se připravovali až vlastně, až do konce prázdnin s tím, že od začátku září už je to výlučně hala a během tohoto období absolvovali i přípravné zápasy a samozřejmě pražský Czech Open. Došlo k nějakým zásadním změnám v kádru? Posílili jsme, dokázali jsme přivést Martina Rožnověka ze mistrovské mladé Boleslavy a těsně před sezónou nás posílil Ladislav Gál z Vítkovic, vlastně, kteří proti sebe hráli v finále Superligy a to se týče odchodu, tak kromě mě nikdo kádr neopustil. Co vás čeká aktuální sezónu? Tak aktuální sezona má dva nějaké pomyslné vrcholy, to samozřejmě liga, kde chceme postoupit zase do playoff a poprat se nejlepšíma a na rozdíl od minulého roku chceme líp přistoupit k poháru, kde se chceme dostat dál než v minulém roce, takže to jsou takové dva naše vrcholy s tím, že někdy kolem Vánoc ještě bude přestávka, jelikož se v Česku koná mistrovství světa. Aktuální sezona, hlavně první zápas v nové hale, jak hodnotí panteři novou halu?
tak hráči si to pochvalovali, fanoušci tím, že se vyhrálo, tak taky. Samozřejmě byly tam nějaké mouchy, ale to bývá vždycky příklad velkého stěhování. Já jako kdyby zástupce klubu jsem byl celkově velmi spokojen. To je pro tuto chvíli vše. Děkuji za pozornost a jen pro pořádek připomínám, že 30. září se před Společenským domem koná Michalská pouť. Na viděnou.